teď půjdeme do strašně velkého bludiště. Proč do toho kopeš? Nevím. Mě to naštvalo. Jdi tam. A proč? Tak jo, jdu tam. Jsem zvědavý, jestli to projdu. A musím jít tady na Čapaj poldy. Počkej, dokážu to vyskočit? Ne. Otočit. Už s tím, počkej, já zkusím, jestli s tím můžu něco udělat. Dobrý. Prosím tě, nekopej do toho. Jo. Jo. Tak co tady bude?